Matěj, sportovní základ. Co si pod tím mám představit? Proč je to tak důležitý? Pod pojmem sportovní základ si v podstatě představujeme tu širokou všesportovní paletu pohybů a dovedností vlastně všech hráčů. Když se podíváte na ty nejlepší hráče, takovou špičkový hráče, tak určitě budeme spolu souhlasit, když řekneme, že umějí mnohem víc, než jenom ten svůj konkrétní sport, po příkladě kopa do míče. V momentě, kdy ten hráč se rozvíjí i jinými sporty nebo jinými pohybovými hrami, tak získává mnohem víc, než jenom tu danou sportovní činnost, kterou se učí. Získává herní myšlení, získává herní rozhodování, získává kondici, získává nějaký přehled třeba ve složitých situacích a tak dále. A to jsou samozřejmě všechno věci, které mu pomáhají k tomu jeho vlastnímu hernímu mistrovství. To znamená, učení se v jiných sportech považujeme za 100% pozitivní věc. Máme, je to něčím podložený? Máme nějaké zkušenosti nějakých lidí? Samozřejmě z minulosti známe mnoho případů hráčů, kteří ve svém sportu byli nebo ještě jsou špičkoví a zároveň kombinovali sporty někdy dva, někdy tři a třeba až do 17 let. Namátkou můžu vybrat basketbalistu Stefana Curryho, hokejisty Igora Larionova, Patrika Eliáše, Ondřeje Paláta, čerstvý vítěze Stanley Cupu, který hrál ještě do 17 let fotbal. Patrika Mahonce, quarterbacka z NFL, který vyhrál Super Bowl. Taky kombinace sportů. A to jsou všechno hráči, kteří vlastně nám ukazují, že rozhodně není nutný svůj sport sekat od mala a dělat jenom ten, ale naopak čím víc sportů, tím lepší. Hodně skloňovaný téma, narazil jsem na to v zahraniční literatuře, fundamentals. Proč je to tak důležitý? Co mi k tomu řekneš? V podstatě to je překlad toho sportovní základ, fundamentals. A pro nás to představuje v podstatě, když si představíme klidně základ domu. Prostě dům, který na oko vypadá krásně, protože je vysoký a přepichovej, ale musí mít kvalitní základy, protože kdyby je neměl, tak se můžeme snažit stavět cokoliv, ale pravděpodobně se nám to nepodaří. Takže ty základy sportovní jsou strašně důležitý, nelze je opomíjet. A oni dokonce v Kanadě šli ještě dál, to slovo fundamentals obzvláštnili tím, že první tři písmena zvýraznili a vzniklo z toho fundamentals. To znamená, že ty základy je ideální, když se ty děcka učí zábavnou formou, hravou formou. Dobře, rozumím tomu hravou formu, ale proč je to teda tak důležitý? Nebo... Protože samozřejmě učení v momentě, kdy se sám učit chci a do činnosti jsem emočně vtažený, tak probíhá mnohem rychleji a přesněji, učím se v podstatě hlubší formou a ten přenos těch informací a i ta kreativita je mnohem vyšší, než když jsem do nějaké činnosti vyloženě nucený. Snažíme se to převádět do praktických typů. Už mám trošku větší porozumění, co to znamená sportovní základ. Můžu já jako rodič nějak pomoct klubu a hlavně potažmo svému dítěti? Zcela jednoznačně. Ten sportovní základ se v minulosti hodně získával tak, že děti chodili ven a hrály si na plácích různé hry, ať už míčový nebo jakýkoliv jiný. A tyhle ty dovednosti se vlastně získávaly přirozeně a sami. To se samozřejmě s nástupem mobilních zařízení téměř vytrácí. A myslím si, že rodiče 100% můžou pomoct svýmu dítěti tím, že tyhle ty aktivity v podstatě budou sami iniciovat a budou vlastně s dětmi chodit ven, budou si hrát hry. I když to samozřejmě trošičku odporuje tomu, že jsme říkali před chviličkou, že by bylo super, kdyby ty děti to chtěly sami. Pokud se tohle stane, bereme to jako čistou situaci win-win, ale i jakákoliv aktivita, která je vlastně z iniciativy rodiče, venkovní sportovní aktivita, je z našeho pohledu velmi prospěšná.